Zdravím vás, Kentáni, a vítám vás u dalšího dílu Co se právě probírá. Já doufám, že minulý díl se vám líbil, pokud jste minulý díl neviděli, tak to okamžitě napravte kliknutím tady na ten odkaz, co máte teď nad mojí hlavou. A my se společně pojďme podívat na to, co jsem si pro vás připravil na dnešek. Takže o čemže se vlastně teď dost mluví. Stala se taková jedna malinká věc. Malinká věc, která měla ale velký dopad a velký dosah. Populární streamer Jarvis se rozhodl ukázat svým fanouškům na jednom ze streamů. Mimochodem, Jarvis je velký streamer s 2 miliony odběratelů na YouTube a 500 000 odběratelů na Twitchi. A pro tyhle ty fanoušky se Jarvis rozhodl ukázat, jak lze ve hře Fortnite od Epic Games podvádět. No a ta odpověď na sebe nenechala moc dlouho čekat. Jarvis sice předváděl tuhletu možnost podvádění v nějakém nehodnoceném hraní, úplně se ve Fortniteu nevyznám. Takže vlastně jakoby neznevýhodňoval protihráče. Ovšem, nutno podotknout, že furt ukázal způsob, jak podvádět milionům fanoušků, který ovlivňuje. Používat aimbota je celkem sviňána. Aimbot je program, který když spustíte a budete hrát, tak během toho hraní namíříte na člověka a většinou se děje to, že je to namířený rovnou jakoby přesně na hlavu. Takže vy trefíte přímo zásah do hlavy, tím pádem soupeř je mrtvej a vy máte kill. Takže znevýhodnění obrovský. Jarvis sice jakoby nikdy neukázal žádný link, kde by se dal tenhle ten hack stáhnout, ale žijeme v době internetu a žijeme v době, kdy na Fortnite bohužel kouká většinou dětská základna a tudíž i většina fanoušků Jarvise bude dětskou základnou. A vzhledem k tomu, že právě jak jsem zmínil, žijeme v době internetu, tak není tak těžký prostě začít na internetu hledat a dostat se k tomu souboru, takže pokud o tom někdo nevěděl doteď, tak Jarvis mu tím ukázal jenom, že něco takového existuje a že ta možnost jak podvádět je. Takže Jarvis vlastně dostal doživotní ban, protože samozřejmě Epic Games se o tom dověděl a začal to řešit a vyřešil to tak, že Jarvisovi dal doživotní ban na ten jeho účet. Jarvis, ať jsme v obraze, se může přihlásit do Fortniteu s novým účtem, bude začínat od píky a bude si muset znovu všechno vydobít. Plus samozřejmě, co Epic Games zakázal vzhledem k těmhletěm faktům, je to, že Jarvis už se nesmí zúčastnit žádného oficiálně pořádaného turnaje Epic Games v žádný z jeho her. Já s tímhletím souhlasím. Svět se ale rozdělil na takové dvě poloviny. Jedny jsou proto, aby Jarvis byl dál potrestaným a dál mu jeho permaban trval. Druhá půlka lidí, to jsou lidi, kteří naopak chtějí bojovat za to, aby byl jeho trest snížený nebo úplně zrušený. Můj osobní názor je v tom to, že Jarvis si měl především uvědomit už v době, kdy to natáčel, jaký jeho jednání může mít dopad. Jarvis se v jednom z videí, který vydal po tom, co tento ban dostal, sype popel na hlavu, omlouvá se Epic Games, mluví o tom, jak mu Fortnite změnil život a že je hrozný představit si, že už by si v životě Fortnite neměl zahrát a na konci videa vlastně se i Jarvis rozbrečel. Sakra chlape, nemohl jsi si tohleto v tým tvý makovici uvědomit dřív, než se začal sebe natáčet při podvádění a ještě online? Teď pikej. Co mě ale překvapilo, je to, že do těch dvou skupin, který se teďka rozdělili, proti Jarvisovci a pro Jarvisovci, když to budeme nazývat takhle, se zapojila i jedna z dalších významných osob na poli streamování. Člověk, který se do tady toho zapojil svým názorem, a ten názor samozřejmě byl hned vidět, je Ninja.
Ninja na svém streamu, když streamoval Fortnite, se bavil s nějakými lidma a ty se ho zeptali na jeho názor ohledně celé téhle situace. Ninja se o tom trošku rozpovídal, řekl tam takový nějaký svý názory a některé názory podle mě trošku přepísk. Ve zkratce on tam mluví o tom, že teda samozřejmě je to špatně, ale že permaban pro Jarvise je přehnaný, že vesměs každý někdy zkusil jakoby nějaký podvod v nějaký hře, když byl mladší. Jarvisovi vzkázal, že je to teda jakože idiot na jednu stranu, ale že by stačilo bohatě třeba 6 měsíců, 9 měsíců prostě banu. Tenhle názor by byl ještě v pohodě. Je to čistě ninjův názor a každý svůj názor máme, já ho teďka tady říkám taky. Něco se nelíbilo, bylo to, co prohlásil úplně na konci. Budu tak nějak se pokusit vystihnout to, co opravdu řekl, takže pokud ten překlad nebude úplně skvělý, tak to se omlouvám. Ale ve zkratce řek něco jakože zabanovat streamera, který má 2 miliony odběrů, postavil na tom svoji kariéru, vydělává si tím a je to jeho živobytí, je absolutní nesmysl. Na rozdíl oproti tomu, kdyby stejný ban dostalo nějaký děcko, který bude v té hře podvádět. A já to říkám hodně slušně. Když mluvil o tom děcku, který bude podvádět, který nemá žádný followery, jo, je to prostě úplně amatérský streamer, tak Ninja prohlásil tohle. A teď to řeknu přímo anglicky a já věřím tomu, že si to dokážete přeložit. Že teda je to něco jiného než u Jarvise, pokud že se jedná o piece of shit with zero followers. Ne. Ani tak to není rozdíl. Je jedno, jestli mám 2 miliony lidí, anebo mám 0 lidí. Podvádím a musím být potrestaný. Nemluvím o tom, že tenhle ten človíček, co má těch 0, nebo 1, 2, 3 followery, tak rozhodně ovlivní o dost míň dalších lidí, kteří případně tohle toho zneužijou. Ale u člověka, který má 2 miliony odběratelů, je pravděpodobnost toho, že tady toho imbota někdo z těch uživatelů zneužije, řekl bych, hodně, hodně vysoká. Nemluvím o tom, že Ninja dává jako jeden z dalších příkladů to, že nějaký youtuber měl natočit někde v lese to, jak se někdo nebo jak někoho oběsili. OK. Za mě klidně takovýho člověka zabanoval, pokud něco na YouTube takovýho dal. Takže Ninja se tam vyjadřuje k tomu, že samozřejmě tenhle ten člověk ban nedostal a tak. Ale tady je potřeba uvědomit si jednu důležitou a podstatnou věc. YouTube? Epic Games. YouTube má svoji určitou politiku o tom, co se smí zveřejnit a jak se smí zveřejnit. Epic Games má taky určitou svoji politiku na to, jakým stylem se smíš chovat ve hře a nesmíš chovat. A jasně v těch pravidlech píšou to, že jakýkoliv odhalený, podváděný může být potrestáno doživotním banem. Možná by to prvně chtělo číst podmínky, možná by to chtělo uvědomit si, že se tady řeší Epic Games a ne YouTube. A především by si to chtělo uvědomit to, že žádný takovýhle hovadiny se dělat nemají a pokud že už streamuju na takovýhle úrovni, tak si nemůžu dovolit podvádět, ani kdybych to chtěl jenom prezentovat jako odstrašující věc toho, co by ty lidi neměli dělat. Což Jarvisovi nedošlo, no a Ninja, já nevím, jestli na něčem zrovna v tu chvíli ujížděl,
ale takovýhle názor a styl podání, jakým to měl, to nechceš. Pokusím se ještě donajít ty odkazy i s těma videama, kde se Jarvis rozbrečel a s reakcí o Ninji a dal bych vám je do popisku videa. Pokud se vám video líbilo, zanechte subscribe, budu rád za like, budu rád za komentář, případnou připomínku, cokoliv. A u příštího dílu, co se právě probírá, se zase mějte. Čau, čau, Kentáni.